Milane, první trénink je za vámi, jaký byl? Tak takový dá se říct rozběhávací, taktický, vlastně po té cestě to bylo tak trošku těžší rozběhat, ale nakonec jsme to rozběhali a pak jsme se věnovali taktice, takže už směrem k zápasu zítřejším. Ty už jsi tu byl v loni, když jsi se připojil v průběhu, letos jsi tu od začátku, jaký je tady to prostředí zázemí? Tak prostředí je tady úžasný, máme tady vlastně všechno, hřiště kousek, hotel je úžasný, jídlo perfektní, takže nám tady vlastně nic nechybí. Perňo, první trénink za váma, jaký byl? Tak řekl bych takový rozjížděcí, jenom nějaké rozcvičení, bago, nahrávky a nějaká taktika, takže nic těžkého, ale na tom hřišti to bylo dobrý, je tady skvělý pažit, dobře se na něm trénuje a takový jsem ještě asi nezažil. No. Už jsem byl někdy v Rakousku, ale takový plastý, to jsem dlouho neviděl. Tady na tomto místě s Viktorkou si poprvé, co zatím říkáš na to zázemí a místní prostředí? Je to nádhera. Podle mě máme tady všechno, co potřebujeme, že není si na co stěžovat. A teď to jenom přinést do těch zápasů a potom do ligy.